Dnešní večer stejně jako to tak mělo být, že budou tři jako věci různý se dít, že bude Martina a pak budeme my a no jo, ale to měla být ta třetí. No je jedno. No tak vidíte, tak to vlastně máte pestřejší. Měly být dvě akce a budou tři, protože já teď půjdu pryč a pozvu vám sem. No tak už pojď. Honza Krupička.